Tak, vítejte u prezentace mého dalšího obrazu. Téma je překvapivě zase kaplička. Nazval jsem to Na Javorníčku, protože je to kaplička z Valašska Na Javorníčku. Obraz je malovaný akrylovými barvama na 5 mm silným sololitu, 40 cm na 30. A hlavním motivem je teda ta kaplička, není to úplně super přesná geometrická kopie, je to možná trošku stylizovaný, ale myslím si, že to je docela v pohodě. Snažil jsem se, aby ta kaplička byla jakoby vážně tím hlavním motivem, takže když se člověk podívá na ten obraz, tak první co, tak kouká na tu kapličku, až se pokochá, tak potom může koukat jakoby dál. Proto ta kaplička je taková hodně jakoby zářící prostě z toho obrazu. Takže si myslím, že to je docela zajímavý. Není tam až tolik úplně detailních prvků, jako třeba na tom minulém obraze, protože tam byly ještě nějaký stromy a křoví a takovéhle věci. Tady je vlastně ta kaplička tak nějak uprostřed té louky, s tím, že v pozadí je les. Je to taková masa stromů a kousek oblohy. Co bych tomu tak řekl? Když se podíváte blíž na tu kapličku, tak na originální předloze, tak vlastně tam byly dveře a myslím, že i nějaká okenice. Já jsem to udělal bez dveří a bez okenice. Přijde mi to takový zajímavější, že člověka to jakoby nutí trošku přemýšlet vlastně, co je vevnitř a co by tam bylo tak k vidění. Co dál, no je tam taková prohnutá došková střecha a nahoře je takový pozlacený, možná dřevěný křížek, nevím. No, když se dosti vynadíváte na tu kapličku, tak uvidíte, že vlastně je tam kolem ta louka rozkvetlá, kde je tráva, nějaký kytky. A když zaostříte víc na to pozadí, tak zjistíte, že tam jsou docela vidět i ty kmeny stromů. Je tam jakoby naznačená ta louka toho lesa s tím, že ty stromy nejsou úplně vydetailovaný, ale je to taková, jak jsem říkal, trošku masa. No, teď se na ten obraz díváme úplně hodně zblízka. Když to bude viset na zdi, tak se bude člověk dívat tak, já nevím, jak jsem říkal, z toho půl metru, metru. Myslím si, že je to takový docela dobře koukatelný. A co ještě k tomu tak dodat? Provedení je zase stejný jako minule. Hrany jsou natřený černou barvou. Zezadu tam je potom štítek s popiskem, kdo co, proč, jak, kdy to maloval. Tak.